My hrajeme poetro, rozumíte mi? A když budeme zpívat česky, budete v tom hledat nějakou poezii? No, takže historie kapely je dlouhá. A vlastně začalo to tak, že se potkal nejdřív Martin s Michalem na pivu a řekli si, pojďme udělat kapelu. No. Jo? A udělali ji prostě. Pak teda zavolali Mirkovi a Mirek nebydlí v Praze, bydlí v Poděbradech, takže musel dojíždět. My jsme vtipná kapela, ale umíme to jenom česky, tak se na nás nezlobte. Začínáš.